takže začneme od Richarda, pojedeme k Igorovi, k Jakubovi, k Michalovi a vlastně takto do nekonečna hre 3-2-1, kde teda by ste mali vytvoriť herci niečo na tému Môj prvý deň v škole, no tak to rovnice zdešiť, nech sa páči. Danovi bylo 22 let. Když si řekl, proč bych neudělal takovou velkou věc. Zbalil si svačinu, křečka a... Požádal maminku o francouzskou pusu na semeno hlavy. Maminka se zaklonila a řekla přesně toto. Umej si krek. Protože já cucat takový prase rozhodně vždycky ráda. Daniel si oblékl světlou podprsenku po mamince. Žijácké boty po mamince maminky. Udělal hvězdu a vyběhl směrem ke škole. Už na ulici si řekl asi toto. Já se pohčil. Pocas. Bez řeči. Rychle, směšně. Já taky. Otevřel dveře od třídy. Paní učitelka stála rozkročená. Nemám peníze, povídá Dano. To nevadí. Zadarmo taky. Udělám cokoliv. V tom přišel ředitel školy a stáhl rolety a přidal se. Vrátili jako zběsný kůň. Ředitel pan inženýr Souhrada, kandidát smrti, proskočil zadním modem. Uf. Dano přičap a udělal parádní prd. Konečně! Už
konečně, štěstí. Mužka. Jenom trošku. Znamená. Učitelka. Povídá. No, ty. Jeden. Kuliša. Nemohl by si mi ukázat něco ze aktorky? Mohl. A ukázat. Podívej. Je. To je moje známá zamilovaná. Čutora. Učitelka vzala do pravé ruky čutoru, otočila se směrem k východu, namířila na Meku a vystřelila. Kilometr. Hurá! Já mi něco řeknu na začátku téhle hry. Jakub Kohán mi řekl, já ti budu přihrát. Druhou hádací hru dám vám na výber v tomto případě a jeho výběr. Kdo by si tak dostalo, Matíku? Díky, super, máš tak jiný nápad. Já bych se byl radši teda, že byste si vybrali buď party, alebo blázno, alebo toto je divadlo. Party? Dobre, tak si dáme party. Poprosím s Richardom, keby teda niekto takisto vyšiel dozadu, ak môže, ideálne tiež taká dáma. Ale je tam moje, ale to už ne. Nedení to, hej, dobre. Poďte sa, že nemusíte sa báť. Tak, no. Je pravda, že trochu áno. Budeš pakrvať, že seš mladá, že to vylezle. Vypražuje to 12 hádí, No a party, keďže je Richardová, tak vlastne v tom aj to bude spočívať. Richard si na party pozve tri vieci alebo tri nejakých ľudí, to je jedno, jednoducho na čo sa dohodneme. Tí postupne prídu na zvonenie, no a Richard by mal prísť priebehu dnešného dňa na to, že kto to som, hej. Čiže otázka je, poďme vymyslieť nejaké tri vieci alebo tri ľudí, rozprávkové bytosti, filmové postavy, to je jedno. Hrablo na sní. Jo. Hrablo na sní, počkej, existuje takové? OK, dobré. Čiže hrablo na sní, potom? Ako? Ložka. Radšej som niečo také... Také... Kto to? Lego panáček. Bartoša, viete koľkokrát hrali? Petr Čech. Tato Váne, ne, to je lepo to vidí. No skúsme ešte, teraz tá chvíľku bude možno trvať, keď vyberieme tie tri správne veci, ale sľubujem teda, že keď vyberieme tie tri správne, tak o to bude lepšie. Ako? Motorová píla, to sme už delali. Sekačka. Myslím, že je sekačka. Urychlovať šasti. Mohli to len. Ale to si budú zhrabom rozumieť. Čiže, počka, máme hrabom na sníh, aj urychlovať šasti, či budeš ty? No, radšej gól. Tak sa podívejte, je přece jasný.
Ten v cernu, proč? Počkej, ale hra bylo na sníh to hádá celý. Ano. Tak áno, no tak už to hráme niekoľký krát, by sa mal zlepšiť v tom, že hrablo na si, čiže on by na to prísť. Ne, on byl nedávno, byl nedávno na Švýcarsku na tý soutěži v tom hádání. Nevyhrál, dostal se, ale do semifinále, kde vypadl na, protože proti němu hrálo sedlo od koně. Vyhrálo to pádlo, ty má. Či urychlovat časy s Fernou, hej? Já bych ho klidně dál, ale co to je teda? To je ten oný v... To je takový počítačský, velký. Několiko kilometrovej. Ale nedá to. A víš, co tam jde? Tam jdu objavit božskou částicu, která se volá Higgsův bozon. Higgsův bozon? Bozon. Higgsův bozon, no. Ale, no. Aha, dobré, no. A co to je? Bozon. To je částice, která existuje, ale nevím, mili sekundu, hej. No, hele, a nechceš být teda bozon někdo? Higgsův bozon, jakože kejna, nevím, nechám. Ne, no, má ani bozon, jako. Je bozon. To bych byla čítat ten urychlovač části. To já budu bolo. Počkaj, mě napadlo, nedáme klíčky od auta, také to tyto, ne? Kýle z klíčky nějaké? Dobre, nič, okej. Okay. Napadlo. Můžeme dát do toho urychlovače části. Počkaj, tak si to povedme teda. Máme hrádu na sníh, potom máme... Urychlovač části, i když nevím, co to je. Tak ale to se ti bude blbo hrát. Ale já bych to hrát. Asi v cernu, hej? Kde chce? Kde chce? Pozor. OK. Tak sa zvedaj, čo sa to vznikne. Dámy a páni, čiže princíp je veľmi jednoduchý. Princíp je jednoduchý, všetko ostatné je komplikované, hej? Richard u seba doma má povedzme narozeniny, alebo teda oslavuje nejaký ten svátek a pozve si troch hostí, to znamená urychlovať časic v cernu. Čo je Igor, ja som zabudol. Pozor. A ešte máme hrable na sníh, tieto tri veci. Oni postupne prídu na také zvonenie, čo mám na nej pripravené. Toto, hej, postupne prídu, predstavia sa, bude to dobrá zábava na chvíľučku a potom Richard na to mal prísť, takže mal si sa poznal, hej. Ono to takto znie veľmi jednoducho, ale to úplne komplikované. Thank you.
Richard to povedal, Michal, hej? Čiže môžeme zavolať Richarda? Richard, chceš išiel niečo, alebo ne? Nic. Dobre. Ja som ti dal mandarín.